Takže já vás tady zdravím, je tady Váša 405, opět po téměř roce, protože to byl skoro rok, co jsem právě tady točil poslední vánoční video roku 2024 a rok se s rokem sešel a je tady konec roku 2025, no a tak jsem zase začal něco málo točit. Uvidíme, jak mi to vydrží, ale máte tady první video. A rovnou vás přivítám s mapou Velké Opatovice a Knínice u Boskovic, který mají jenom jednu linku, a to 251. A není to 251 na Českolipsku, ale je právě tady na Moravě. A právě proto tady máme Irisbus Crossway Low Entry a je teda 12 metrový a v nátěru ZDS Psota evidenčního čísla 44 a registrační značky 6B1 6505. Dneska si tady projedeme linku z Velkých Opatovic, tady od benzíny až na začátek vlastně linky, a pak si projedeme zhruba 20-minutovou linku až do Knínic. Doufám, že si tady tu společnou komentovanou jízdu užijeme a my se za chvilinku podíváme do autobusu. Takže my se nacházíme v autobusu Irisbus Crossway a my si ho teďka nastartujeme. Takže zapneme si elektroniku, spojku a motor. Tak, je to teda manuál, jo. Takže musíme s tím počítat, takže budu si tady řadit a máme už jako docela k večeru a takhle v zimě se stmívá pozdě, že jo, nebo teda v létě pozdě, v zimě brzo. Takže už se stmívá a proto vidíte tady 17:29, vedle klasika a Red Demande samozřejmě. A máme tady tmu. Lístky někdo chtít bude, někdo chtít nebude. To je na nich, ale až přijde revizor, tak aby z toho neměli problém. Takže co topení? Trošku topíme, ale jak jsme na tom, 26 stupňů, to se vyvětrá. Takže dobrý. Jo, my si nastavíme linku, ale to až dojedeme na naší nástupní. Možná si vevnitř ještě zhasneme, ať šetříme. A teďka si povolím ruční brzdu. A už mě to odjíždí, vidíte, a já si teda dojedu na naší nástupní zastávku. Tak, jo. Jak říkám, máme manuál a ještě teda bych chtěl říct jednu věc. Ale počkám, až najedu tady, jo. Už jsem najel docela hodně. Ale to mě ještě objede, že jo, kolego. Tak, šup, jedu, hlavně tam nezůstaň stát, prosím tě. Tak, tady se úplně nevejdu. Tak si couvnu. Tak kolego, sakra, co děláš? Co tu děláte? Jak se nám tady na to vyprdli? Já se vrátím tady k nám do kokpitu a budeme pokračovat. No, chtěl jsem říct, že už mám teďka volant k OMSI. Už ho mám právě skoro rok. A ono to zní tak strašně divně, skoro rok, ale je to tak. A tak, hele, vás nebudu brát, hoší. Jo. Mám G923 Logitech, mám k tomu právě i řadičku. A i pedály. Takže to je dobrý a fakt jako doporučuju si to koupit. Ono zase takhle, úplně levný to není, na druhou stranu, když to člověk využije, tak je to fakt jako dobrý. Jsou i dražší volanty, jo, pak třeba k 15, což je fakt jako, ale pak už je to na nich jako vidět zase ta kvalita, jo. Tady ten je jako za mě k OMSI v pohodě, jo, podle mě jako
nikdo to neskazí, jo, jako ten, kdo se neobsí jednou za 2 měsíce, tak ho asi nevyužije tolik jako někdo, kdo to prostě hraje denně, že jo. Ale jinak jako samozřejmě ty poměry jsou jiný, ale ten volant G923 je trošičku dražší varianta té G29 a je to vlastně skoro stejný, ale samozřejmě některé ty parametry má lepší, ale ono už to pak zase není takový rozdíl, jestli dáte 5.1 nebo 5.9, že jo. Jo, takže je to pak jako jedno. Tak hele, máme tady nějakýho kolegu. Tak. Mám tady teda klasický many jako ty AIčka. A 2 tu máme kolegy. Tak hele hoši, ale vy jste to tu zastavili. Tak, už jsem tam vzal trošku vzadu obrubník. Tak, tady máme kolegu 253. Koukám, že tady parkujete takhle jako... Tak dobře, no. Tady dáme takhle. Tak, zatáhneme brzdu. Otevřeme dveře. Tak. Co je našemu autobusu? Zavřu motor a ještě si ho vypnu. No a ještě teda, co bych chtěl říct, tak jedeme to právě odsud z Velkých Opatovic a já si teďka nastavím jízdní řád. A je to tady úplně simple, jo, tady si vyberete, vidíte tady Opatovice, tady máme pauzu nějakou. Jo, a po pauze do Knínic. Takže je to 17:50, posuneme si čas a jedeme i přes Borotín právě. A na to se fakt těším. Takže to je dobrý. Jedeme 17:50, já si dám 17:47. A máme tady takový právě zimní prostředí. A je to pěkný. Nebudeme se teda klouzat, protože nemám sníh na silnicích, mám je odhrabaný. Ale je to fakt takový vánoční. Tak, linku máme 251.00, enter a route je 01 z Opatovic, tak. A my už to máme na panelech, Knínice u Boskovic, Knínice u Boskovic a tady nemáme boční panel. Tak jo, lidi už tady nějací čekají a tak si myslím, že bychom si tam mohli najet. Takhle se tady připravím už. Tak, otevřeme je dveře. Tak, dobrý den. Dobrý den přeji. Nepřestupní, prosím. Přestupní, nemám tady český peníze, takže vracet budu normálně klávesovou zkratkou, ale koukám, že Promiňte, dal jste mi asi jiný. přestupní. Zdravíčko, pane prosila bych celodenní jízdenku. Není to máte, přesně. Tak jak jsme na to? Minutka 6. Tak, co bych vám tak jako ještě řekl? No. Co novýho u mě za tu dobu? Hleďte se, jako spousta věcí se stala, ale to asi nemá cenu tady zmiňovat. Jinak něco jako velikýho asi nic. Jo, na Discordu už jsem taky, ale pod jiným účtem, to asi zjistíte brzo. Jo, takže jako nevím. Jo, jinak co jinýho, co se změnilo, no, asi nic. Mám zase nějaký nový edony koupený samozřejmě, mapky, 400, nová předplacenou. Takže to je taky pěkný, no. Ten volant, tak to je docela velká novina, no. A jinak asi nic. Takže mi dejte vědět do komentářů, jak se vám video, jak se vám video líbí, pardon. Jo, a co u vás novýho za tu dobu a tak nějak tam můžeme pokecat v komentářích. Jo, asi tak. Jinak to tady asi moc nemá cenu rozebírat, protože nevím, co bych vám tady říkal. Tak. Já tady si takhle lehce couvnu. Tak, šop.
tím pádem, že řídím právě na volantu, řadící pálce a pedálech, tak nevidíte kurzor myši. Takže se neobávejte, je to tak správně, má to tak být, protože kdybyste ho viděli, tak je to trošku špatně. Respektive vy ho uvidíte, ale ne jak řídím, taková ta klasická čtyřnožka tam, vždycky na obrazovce. Tak, jo. Jako přes ten Borotín jezdím rád, jo, tam je to fakt jako pěkný. Tam se mi to líbí, jo. Že jo, navíc teďka ještě to točení, tak jako už tady mám mikrofon, mám to tady jako zprovozněný, i když teďka jsem s tím trochu bojoval. Ale prostě uvidíme a zároveň jako když už to tady bylo, tak jednou za čas třeba nějaký video. Měl jsem taky problém, takovej docela jako zajímavý byl, že jsem nemohl přijít na to, jak jsem byl přihlášený na ten YouTube kanál. Respektive i na ten účet, takže já jsem nevěděl ani e-mail a heslo jsem tak jako tušil, protože je mám podobný všude. Ale právě jsem nevěděl a pak jsem se tam skrz nějaký účty po pár dnech dostal, takže to mám radost. A někdo je tady jenom zastávku kouká. Tak, nastupujeme. Dobrý den. Přestupní, prosím. Přestupní a vrátit. Tak, jinak kdybyste se ptali třeba, nebo ptali, ale zajímalo by vás to, tak se ještě teda vlastně stala jedna taková událost docela do života dobrá, ale tak to asi každýho čeká. Takže už je mi 15, ale tak to samozřejmě každému nějak tak je, si myslím. Takže to je další vlastně novina, takže zároveň i víte, kolik mi je, kdyby na to došlo. Jo. Ten Discord teda mám, server tam asi zakládat nebudu, protože za mě je to asi zatím zbytečný. Spíš si ty videa budu propagovat někde na 400 a na OMSI Repaintech u Marvyho. Ale ono těch videí teďka nebude moc, jo, to si nemyslete, že co týden to video, jo, to prostě nebude takhle. To bude, že jednou za čas, až dostanu chuť prostě si zakomentovat něco, tak to tak bude. Tak, tady máme takovouhle příkrou zatáčku, tady je lepší, když nikdo nejede v druhém pruhu, protože si to musíme nadjet, aby jsme zadníma kolama nezapadli. Jinak, i přesto, že tady nemáme sníh, tak si myslím, že budeme pěkně špinaví, protože já jsem s tím autobusem ušel teďka tu linku v obráceném směru a jako upřímně bylo to pěkně špinavý. Musel jsem to umýt, proto jsme začínali na té benzíně. Takže si myslím, že to bude špinavý. A ještě ten žluto-bílej autobus je prostě to na něm znát hodně. Jo. Takže to zase jako já si vypnu ty lístky tady, jako tady nesmím. Takže to bude takovej blivajs trošku. Ale i to k tomu patří, protože v realitě si to vemte. Asi se ten autobus nešpiní tolik, ale i tak prostě ty řidiči s tím pak musí jezdit, že jo? Logicky. Takže tak, po případě, kdybyste si mysleli, asi ne úplně teďka hnedka, ale někdy do budoucna spíš, že by se ten Discord server užil, tak mi to můžete dát vědět na Discord, do komentářů, je mě to docela jedno. Jo a uvidíme. Ale zatím si myslím, že je to spíš zbytečnost, protože máte další věc na starost, co se starat vlastně na tom serveru jsou nějaký lidé taky, že jo. Aby nedělali bordel, zase mě to tam nespamovali jak minule, jo, takže zase si myslím, že není potřeba mít úplně všechno takhle do začátku prostě. A uvidíme, jak to všechno bude. Teďka jsem byl na Marvyho streamu, ono to bylo předevčírem asi. Ale říkám, nevím, kdy tohle to vyjde, takže to už bude asi víc času, ale to je nevadí. A ten stream se mně moc líbil, takže i to mě motivovalo k tomu zkusit zase něco natočit po tom roce přeci jenom. A tak říkám, jako uvidíme,
jak se to povede, hlavně teda čeho se trošku bojím, tak je to, jestli jako budu dobře slyšet v poměru toho autobusu, protože jsem se tady s tím hrál a přišlo mi, že to na mě kašle ta hra. Respektive to OBS studio, přes který natáčím. Protože jsem si tam vždycky nějak upravil ty hlasitosti a ono to bylo furt stejný, že jsem já moc nebyl slyšet, ale byl víc slyšet ten autobus, no, takže říkám, jako nevím, ale tak jako snad to bude dobrý, věřím v to, že mě nějak uslyšíte, ať to video bude jakýkoliv, tak snad bude ven, ale samozřejmě zase, říkám, musí to video být nějakým způsobem jako kvalitní, jo, ale to můžu zhodnotit až poté, co si ho jako já sám pustím, jo, protože to takhle jako hodnotit nejde, když to točím, nevím, jak bude ten poměr zvuku, samozřejmě tak. Nastupujem. Dobrý den, přeji. Nikdo lístek. Tak, máme ještě minutku. Podíváme se na autobus venku, vidíte to, už ho máme pěkně špinavej. Jako upřímně je to humus, když je ten autobus takhle špinavej, jo, co si jako budem, prostě je to tak. Ale zároveň, jak říkám, patří to k tomu prostě, takže to musíme jako respektovat, že prostě je sníh a bahno prostě takhle špiněj na té silnici. Kolikrát právě po té zimě tam je taková ta břečka na té silnici, takový to sněhovo, bahno, prostě nějaký vodový, prostě hnědý, takový na prd. Po čem, i když jdete, tak to tak jako má takovou jako lehkou konzistenci sněhu, ale prostě je to takový ten device. Takže asi takhle, takže on je to fakt jako na prd, pak se to kamínkuje, že jo, ty silnice, vítávám to na ten autobus a tady odbočujem. No a pak, že jo, než zase se sbírají ty kamínky, tak to je na jaře, to je nějak tak, takže ono už to pak taky je takový jako na prd, ale ten samotný sníh je pěkný, jako to zase jo. Tak, doufám, že tady na té silnici nikoho nepotkáme, protože bych tady nechtěl nikoho potkat. Je to tady hodně úzký, ale potkal jsem tady i kolegu autobusáka, když jsem sem jel do těch Opatovic. A vyhli jsme se, jo, takže dá se to, jo. A kamiony sem nesmí, nákladáky, takže to je ideální. Protože to nevím, to už jsme fakt byli asi ve škarbě. Jo, ale nevím. S tou tvorbou nevím, jak to půjde dál. Nicméně říkám, jako uvidíme, jak se to chytne. Ale to se takhle dopředu prostě nedá říct. No. Na Vánoce taky mě napište, na Vánoce, co si přejete. A já si komentáře klidně všechny přečtu. Tak, co máme tady? Jsem tady o 2,8 minut dřív, ale nechci to zaclánět, takže jedu dál a v Cetkovicích jako takovejch potom počkám. Tam budu teda taky překážet, ale prostě stojíte tam v zastávce v obci, tady je to takový, jako že přibrzdíte, můžete do vás kdokoliv nacpat. Ještě je tma, přeci jenom je to tam takový bezpečnější. Tak, kolega. Jako tahle ta mapka patří mezi takový ty český klasiky, ale už takový proježděný prostě, jo, to už je takový to, co už jako je za náma, ale občas si to připomenout taky není špatný, protože ona je to fakt jako pěkná mapka, má tady takový sice ty základní německý splajny, neboli chodníky a silnice, kdo by nevěděl, ale jako furt má to něco do sebe. Takže jako, to je jak Dolní Kounice, ale ty jsou ještě víc jako už takový proježděný a... Ale furt je to taková ta klasika, patří to mezi tu českou klasiku v OMSI. Teďka všichni jezdí 400, jakože tu mapu myslím. Teďka nový solárka tam vyšly.
Solarisy kloubový, takže na ty se těším, ale ještě si počkám, protože teďka předplatný kupovat nebudu. Takže ty vám nenatočím, ale jako samozřejmě do budoucna zase budeme mít. Hele, ale možná, že když já tu hezky zastavím, tak tady nebudu překážet, ale musel bych tady nějak jako hezky zastavit, jo. Nevím. Tak, ale ten autobus to už je hůř. Ale myslím si, že nevím jestli. Tak, někdo chce celodenní lístek, tak já to koukám. Já vrátím volant, takže. Ještě nevím, co bych vám tady tak jako pověděl. Ale s tím Irisem se jede fakt pěkně. Ale působí to tak jako prostě lacině trošku, jo, protože klasický ty panely, anaxový, klasická kasa, působí to prostě tak jako lacině. Tak, my vyrážíme dále směr, myslím, že Šebetov tam máme, ještě se podíváme. A Citkovice, Světla, Šebetov a pak už Knínice. Dobře. Ty dveře, ještě zadní nemáme. Zavřu radši rychle. Jsi říkal, že to nějak hlučí. Tak, už tam stojí za náma auto, takže nás neobjeli. Ale to nevadí. Tady máme taky takovouhle zatáčku, tak doufám, že nikdo nejede, tam nic. Taky to jde, takže dobrý. Schválně třeba, jestli jezdíte 400 takhle v OMSI, nebo asi hlavně tu 400, tak kradice jsem teďka vzal mimochodem. A znova, tady je to hrozně úzký. Právě, že ty Opatovice jsou hrozně jako, že mají ty úzký silnice, no ale to je jedno. Schválně si tu 400 zkuste projet v realitě. Jo, nevím, pokud jste ze severních Čech, tak to máte ideál, pokud jste z Prahy, tak taky ideál. Já jsem si ji projel jednou po Mělník, po druhý po Dubou a po třetí po Nový Bor. Jo, ale ten úsek Nový Bor, Varnsdorf, tam jsem fakt jako nebyl. Ale určitě tam někdy zavítám. Ale tak je to fakt zajímavý potom, jako když si to vlastně vidíte, jak to jezdíte právě ve hře. A když si to pak projedete v realitě, koupíte si třeba místa vepředu, nebo už je jedno, tak je to pak hrozně zajímavý. Ale co mě jako mrzí právě v té realitě, tak že už tam nejezdějí ty Crosswaye, Iveca, Irismusy. Jakože právě si řeknete, můžu si tu 1092 prostě vzít ve hře, tam jsem si jezdil a teďka jedu fakt jako tady v reálu, prostě tu stejnou linku. Ale zatímco Irizary to tady ve hře nemáme. Takže. Ale je to fakt zajímavý si to fakt projet a vidět to. A kde to poznáváte, kde to nepoznáváte, že jo. Tak je zajímavý, tak hoší. Nemohli byste pohnout, já spěchám. No hra. Dobrý den přeji. Jednu nepřestupní, prosím. Ještě s lístkem budeš mě tady proudit, jo. Tak a my jedeme směr Šebetov. Tam je taková na nic zastávka v druhém směru. V křižovatce taková, nejíždí se tam na prd. Ale jako fakt tady na těch Opatovicích jsou ty silnice strašně jako úzký. Ono se to asi ani nemusí zdát, ale vlastně ono takhle na rovinku je to v pohodě, jako když jedete rovně, mírná zatáčka, je to jako jedno. Ale pak v tu chvíli, kdy zatáčíte už trošku jako víc prudce, tak to je na prd, jo, protože prostě jako berte to zadkem nebo předkem, jo, nebo tak jako už to tam prostě krouháte. Tak.
zatím teda bez nehody, krom toho nedorozumění na začátku benziny. Ale to bych ani neřekl, že jsem já způsobil, to si myslím, že spíš arrogantní řidiči, kteří byli líní čekat a tak skrze mě prostě projeli skrz náš autobus. Vezete lidi. A vezu lidi, já vím. Prostě prudčí zatáčka, pane. Musíte zvykat. Jinak jako co se Irisbusů týče, tak většinou už jsou v realitě trošku jako šroty. Jo, protože si to vezměte. Dokdy se vyráběly Irisbusy, no, jako 2000 něco málo. Jo, teď to pak běželo podle mě i souběžně s tou karosou. A to prostě jelo a skončila karosa, po chvíli skončil Irisbus a všechno to vzalo Iveco. To ještě nemáme, jsme ještě nevzali, ale bylo to těsné. Jo. Ale jako většinou ty Irisbusy teďka v téhle době už jsou prostě šroty, no. Ale i tak prostě to jsou fakt jako autobusy, stejně jak ty Iveca. Jsou to autobusy, které podle mě byly jako jedni z nejlepších, jo. Pak bylo vidět, že je to ta jako nástupce karosy. A teď je to i na tom Ivecu vidět. Dobrý den přeji. Dobrý večír. Jako až skončí Iveco zase za pár let, tak jako přijde nějaký nástupce a myslím si, že fakt jako z velké pravděpodobnosti to zase bude kvalitní, jo, protože fakt jako upřímně karosa to bylo jako, to byly poctivý autobusy, jako jediný si myslím, jo. Pak ty Irisbusy, ty jdou, ale v dnešní době, když ho potkáte, tak si říkáte, no jako luxus to není. No jako není, no, protože už je to ale tou dobou, je to tím stářím, protože ty se nevyrábějí prostě dlouho. Jako ty Irisbusy se nevyráběly dlouho, jo, to je prostě období několika let. Kdy prostě mezi nějaký takovýto přechodný období, mezi tou karosou a tím Ivecem prostě. A mezi tím byly ty Irisbusy, jo, a dneska, když tím jedete, si říkáte, ježiš, no to je humáč, no ale humáč je to tím stářím, že už to ty dopravci jako nevymění, protože některý ty Irisbusy už si fakt jako říkají o tu výměnu, protože prostě už to na nich je fakt znát. Jo, jako kdo zná Araneu, dopravce prostě na kraji Prahy, ten má ty Irisbusy a to je prostě jako už prostě šroty, jo, ale oni to furt berou jako a ještě to jezdí, takže to prostě provozujeme, jo. Jo, ale Iveca, ty už jsou prostě o něco novější, jo. A ty ještě jdou, jako fakt jako většina Ivec ještě jde, ale většina Irisbusů, jako ale co si budeme, jo. Když byste se o ten autobus, tak nikdo tady, fakt jako pěkně starali, udržovali, tak bude pojízdnej fakt jako desetiletí, jo. Samozřejmě záleží i na těch cestujících, jak mu dají tomu autobusu, ale jako upřímně, když se ten dopravce o ty autobusy, já vím, že to v tom jako obrovitánském množství jako nejde úplně jako ideálně se o ten autobus každý starat jako ťu prostě autobus, ale kdyby fakt ty dopravci tomu jako přindávali nějakou tu péči prostě větší, starali se o to jako nenechávali to rezivět prostě nějak, jo, nenechávali to stát dlouho prostě v garážích, ale zase, aby to jako úplně neurvali, jo, jakože si myslím, že tak jako, jo, vypravovali to tak jako akorát, zase ne každý den, ale jo, ale prostě jako chápete to, jo, aby se o to prostě starali, ten autobus pak vydrží mnohem díl, ale mnohem, než prostě jako vydrží teď. A není to tou kvalitou těch autobusů. Občas teda neříkám, jo, některé ty značky, to je jako opravdu aušus, jo, ale prostě, Jednu přestupní, prosím. kdybyste se o to starali, jo, tak by to fakt vydrželo. Musím slomit. Zdenku, prosím. Tak, jo, tak, co teď přestup. Jo, takže
doporučuju fakt jako jestli někdy budete mít nějakou vlastní firmu, prostě dopravce. Fakt jako starejte se o ty autobusy prostě. Co to jde? Jo, dávejte tomu tu péči, protože pak vám to vydrží a ono se vám ta práce vyplatí a fakt se vám to jako odvděčí. Jo, ale zároveň jako nikdy ten autobus nemůžete mít prostě forever. Jo, vždycky to jako se prostě opotřebuje. Jo, vys ty Irisbusy, jo, byť se o to někteří starají, jo, zrovna ty Irisbusy jsou takový ty prezentativní autobusy, co si třeba jako vyzdobí, jo, ale vy třeba vidíte, jo, jako kdo zná Michal Pelc, to je dopravce, jezdí nějaký ty dálkový linky, třeba jako Špindl Praha, jo, něco takového. Je to soukromník, ale má i ty Irisy, taky hlavně, a má třeba i Evadisy, jakože a takový ty luxusnější řady. Ale ty autobusy jsou fakt jako pěkný. Ale protože mám pocit, že by ho teda moc nemám rád, tak ale prostě dokáže těm autobusům dát nějakou tu péči a trochu se jim jako věnovat. Jo, na rozdíl od některých těch státních dopravců prostě, kteří prostě to mají jako u zadku, jo. Takže to jako, no, tak prostě je. Tak, tady jsme byli jenom brzo, co to je za zastávku, jo, ta železniční, jasně. Jo, takže jako za mě prostě je to všechno o tom, jak se o to staráte, jo. Tak, aby jsme se od tohoto tématu odprostili, tak autobus máme pěkně špinavý, ani si ho neprohlídnem pořádně, ale já s ním tady někam couvnu a už ho ani nebudeme mít, protože z jednoho prostého důvodu nemáme tady nikde myčku. Ta je jenom v Patovicích a já si tady zacouvám ke kraji tak nějak jako ledabyle. Může mě pak vystřídat kolega třeba, tak jo. Já si tady rozsvítím na to, takže prosím vás. Jo, my jsme dojeli tady do Velkých Opatovic a já doufám, že se vám to video líbilo, jo. Že jste si to užili. Dejte mi vědět do komentářů, jak se vám to prostě líbilo a tak dále. Tak, už tady nic nevidíme, ale to nevadí. Takže dejte mi vědět do komentářů, jak se vám to video líbilo. Samozřejmě, když hodíte like, tak nic tím neskazíte, že jo? A my se uvidíme asi někdy příště u dalšího videa. Uvidíme, jak to bude, jaký si získá tohle video úspěch. A mějte se zatím moc pěkně.